Dobrý den, pane premiére. Mám na vás pár otázek, jelikož je to opravdu strašný, jak o vás lidi mluví, jak se o vás vyjadřují, to se ani o prezidentovi a podobně. Moje sympatie nemáte, volím někoho jiného, s panem Zemanem na Hradě taky nesouhlasím, nicméně furt zastupujete státnický funkce, takže se o vás nemám potřebu vyjadřovat nějak hanlivě. Nicméně lidi nadávají často, že jste estébák, že jste kriminálník, že jste mafián. Mě by zajímalo normálně od vás, byl jste v STB, ano nebo ne? Víc mě tam nezajímá, ano nebo ne? Jste kriminálník, ano nebo ne? Jo. A tam už se můžete rozpovídat, proč ne, jestli ne. Jo, samozřejmě to samé je s tím mafiánem. Já věřím tomu, že se snažíte dělat nějaké dobré věci, ne vždy se to třeba setká s úspěchem, to je prostě normální, to se děje každému. Akorát vy jste ostře sledovaný všemi médii, že jo, jako zastupitel státu, takže to je jasný. Ale proč vy se nesnažíte nějak těm lidem vysvětlit, že to není pravda? Já vás zdravím, Honzo, tak díky za dotaz. Tak samozřejmě já jsem se k tomu vyjadřoval xkrát, ale ono se říká, že média ovládají svět. A když média lžou, a u nás často lžou, některé od rána do večera, tak samozřejmě tisíckrát opakována lež se stává pravda. A já jsem v STB nebyl. Pracoval jsem v podniku zahraničního obchodu. Tam nás hlídali estebáci, aby jsme nekradli, aby jsme nebrali provize. A my jsme se strašně báli, protože my jsme pak nekradli. Dneska se krade a nikdo se nebojí. Takže ne, vyhrál jsem 3x soud. Nikdy jsem nic nepodepsal. A když už to mělo být pravomocné, tak na Slovensku pár týdnů před volbami v říjnu 2017 ten ústavní soud, a údajně tam byl takový nějaký zásah, jsem slyšel nějaké služby, rozhodl, že jsem blbě žaloval, že jsem neměl žalovat ten Ústav paměti národu. Takže my jsme měli v rodině 3 emigračky. Bratr mojí mámy emigroval, můj bratranec emigroval a ještě teta Viola emigrovala. Ona říkala, že nemá ráda režim. A můj táta kvůli tomu neměl kariérní postup. No, takže nebyl jsem estébák. A to je věc, která, nevím, jako se tady opakuje. A je to lež samozřejmě. Je potřeba si vzpomenout, kolik svazků se tady zničilo. To byli ty praví estébáci. Jak je možné, že někteří mají pozitivní a negativní lustra? Kolik to stálo tehda? To se zeptejte těch, kteří tady byli po revoluci. Jo? Protože ty skuteční estebáci, ty to skartovali. A já jsem jim nebyl. A budu se soudit celý život, to jsem řekl 100x. A zloděj, prosím vás, za co bych já krát? Já jsem vybudoval firmu od nuly, vážený pane. Proč bych krát? Já jsem vydělal víc než 11 milionů v politice a posílám to samoživitelkám. To jste možná neslyšel, nebo že mám nadaci, která rozdělila lidem 525 milionů, to taky nevíte. A vy opakujete ty lži? Nikdy jsem nic neukradl. A oni se mě chtějí zbavit, protože nekradu, právě proto. Protože oni tam jsou společně dlouho, asi dělají kšeftíky mezi sebou. Ty tradiční, někteří tam sedí desítky let. Takže můžu vás ubezpečit, že jsem nikdy nic neukradl, že pracuju celý život, dneska je květná neděla. Udělal jsem 5 videí, teďka dělám tady odpovědi na různé otázky a samozřejmě odpovídám vám, takže to, co říkáte, je prostá lež. A samozřejmě média už se rozhodli, že vítězem příštích voleb budou Piráti. No, tak fajn, tak pokud je lidi zvolej, tak budou. Já se politikou neživím, věřte mi. Že se uživím jinak. A v životě něco mám za sebou, něco jsem vybudoval, na rozdíl od těch různých zoufalců, kteří do mě stále kopou. Buď médií, ty vybraní komentátory, nebo i ty politický. Ta opozice, která měla antibabiše, a nefungovalo to. No tak teďka jim pomohl covid, protože lidi jsou naštvaní, no tak to je. Takže buďte v klidu, to, co říkáte, není pravda. A klidně přijďte, řeknu vám to do očí. Přijďte na kafe, na úřad vlády, ale až když bude povolený
povoleno i pohyb, teďka to není. Takže teďka bohu za to, abych sehnal vakcínu, propakuju ty léky, které mi tato zdravotnictví od nepropaguje, protože jejich marketing a PR je nulové. A pracuju pro lidi. 7 dní v týdnu, od rána do večera, pane kolego. Tak vy jste asi plný ty lží, ale řekněte mi od ledna 2014, co jsem jako politik udělal špatně. Já můžu všechno zdokumentovat, co jsem udělal. A jsou to samé pozitivní věci. Ale to určitě víte. A když ne, tak si pustíte čau lidi od dubna 2017 až do dnešní neděle, ale na to si dáte dovolenou několik týdnů, abyste to všechno v klidu načet a podíval se. To je pravda. A za ní já se nestydím. Mám čistý stůl. Nech se vám daří, pane.